Do finále nastupí těchto 8 závodníků. Na dráze 1 Petr Gregor, Svin Pavel Prák. Na dvojce Ondřej Baumert, Slavia Chomutov. Na trojce Lane Sreen, Tamáš Heitmann, Beke Čabaj Eller. Dráha 4 Jan Šefl, Slavia Plzeň. 24.83. Letos nejrychlejší český závodník na tuto trať. Na dráze 5 Tomáš Havránek, Bohemian. Na dráze 6 Tomáš Plevko, Jihlavský plavecký klub Akci. Na sedmice Jiří Žák, Chemička Ústí. A na osmice Lane 8, Schlingsport Gemeinschaft Leipzig, Tobias Horn. Český rekord v této disciplíně drží Michal Rubáček, 23.70. Rekord meetingu 24.07, Honza Šefl letos v Antwerpách, 24.08. Honza Šefl, 25.12, Tomáš Plevko a 25.45, Tomáš Havránek. Tito tři se připraví k vyhlášení vítězů po 50. znaka. A nyní ještě jednou prosím k vyhlášení vítězů Jána Kutníka, Filipa Chrápavého a Sebastiána.